Takže kamerka se nabíjí, kameru zapínám, kamera se při nabíjení zapla, mám tady ukázané, že se nabíjí, nemůžu pracovat v menu, ani zapnout nahrávání. Když kameru vypnu z nabíječky, nahrávání můžu spustit. Vidíme, že běží čas. Když však zapnu zase kameru do nabíječky, napíše to zpracovávám a nahrávání to přeruší. Tudíž nabíjení při nahrávání nelze. Kameru vypínám.